zaradilo se ti v hlavě v brouku prapodivné hejno, ze který nevybíravě pálí si velké lejno? Každý máme nějakého brouka v hlavě. V Městském muzeu v Žacléři jsou jich teď desítky. Svou práci zde představuje žacléřská výtvarná skupina Reset, která na toto téma tvořila několik let. Do roku 2021 je vedla výtvarnice Irena Hiraj. Bylo to se skupení jak teda amatérských výtvarníků, tak někteří jsou i profesionálové. A byl to jako takový kurz keramiky, nebo spíš takové tvoření, že se chtěli setkat, chtěli se tvořit, poznat ne jenom tu technologii, ty keramiky, ale vůbec takový to výtvarno. Výstava měla být původně před 2 lety, ale kvůli covidu se odsunula. Členové skupiny se scházeli každý čtvrtek a tvořili. Druhá výstava po 10 letech je zakončením jejich činnosti. Bylo to krásný, akorát je škoda, že to končí. No. Já jsem se tam vždycky uvolnil. Člověk, když vlastně tvořil, tak vlastně myslel na to, co dělá, a úplně to, co jako práce, tak na to všechno se zapomnělo. A tím, že tam byla spousta takových fajnových lidí, tak i to bylo o tom povídání. A teď nevím, jestli to vůbec můžu říct, ale občas jsme si dali nějaký víno k tomu umění, to tak prostě patří. No, takže mně se to opravdu líbilo. Byla tam od právě že na začátku, od 2021 roku, a jak skupina se wytworzyła, tak dozwiedziałam się o tym przez granicę, ponieważ jestem z Polska, z Parady Domczych Kultur, a zaczęłam chodzić pieszki do Zaclerza. Także ode mnie jest to godzina a pół. Asi taki ten odpoczynek a klejta pochodu, jako jest to prostě taková. Parádní to bylo. Nejdříve teda to bylo jako studium, oficiální studium pro dospělí při základní umělecké škole, a potom, když už nebyl prostor, když už bylo hodně dětských žáků, tak jsme vytvořili soukromně kurz keramiky a pořád jsme vlastně využívali výtvarný ateliér základní umělecké školy. Výstava nabízí jak keramickou tvorbu, tak taky obrazy a instalace z přírodnin, koláže a asambláže. Do tvoření svého brouka v hlavě dal každý něco ze sebe. Irena Hiraj se touto výstavou také pomalu loučí s dráhou učitelky v základní umělecké škole v Žacléři. Působila tady dohromady skoro 30 let a dokonce některé členy skupiny Reset učila ještě jako děti. Teď jí čeká důchod a výtvarné činnosti se bude věnovat samozřejmě dál. Je to takový jako jeden konec, ale s radostí očekávám teď vlastně nový začátek, protože se můžu vrátit ke své původní profesi a budu mít víc času na tu svoji tvorbu. Irena, výborná lektorka, výborný člověk, takže ta si vybavuju ty začátky, tak něco splácat to bylo, ale většinou se to povedlo. Irena má neskutečnou inspiraci, neskutečnou fantazii. Irena provádí to úžasně, ten kurz, takže líbilo mi se to. Je to škoda, obrovská škoda, že to se zakončilo. Pokud chcete vidět brouka v hlavě v Žacléřském muzeu, tak doražte. Výstava potrvá do 4. června 2023.